Vítejte u prvního vydání záříového Adamovského infokanálu. Co se týká ptačiny, tak teď nedávno byla po stavební stránce dokončena oprava opěrné zdi u mateřské školky na ulici Petra Jilemnického. V současné době probíhá obrázková výzdoba té pohledové části. Občanské združení Ameba vytvořilo projekt nebo ideu projektu Ameba Creation Adamov 2013, kdy jsme v podstatě ve spolupráci s městem a s Mateřskou školou Jilemnického na Ptačině vytvořili projekt ve spolupráci s dětmi. Cílem tohoto projektu bylo zkrášlit stěny okolo Mateřské školky Jilemnického. Projekt byl financován z grantu Evropské unie přes agenturu Mládež Fakci. V letošním roce v roce 2014 pracujeme na zbytku stěn nebo tarasu kolem školky. a Používáme fasádní barvy, samozřejmě světlo stále a, a odolné proti počasí, samozřejmě. Plus ještě na tu, na tu barvu nakonec přijde lak ještě finální, transparentní, který vlastně bude působit jako, nebo fungovat jako ochranná vrstva.